Vítám vás u putování v regionech. Jsem ráda, že se díváte. První reportáž nás zavede do Horního Rakouska. Ti, kteří sledují náš pořad pravidelně, vědí, že jsme pro vás připravili celý seriál představující oblast solné komory. Ve čtvrtém dílu našeho putování se dozvíte třeba to, jak údajně vzniklo město Wolfgangsee. Alpský region Horního Rakouska, Salzkammergut s křišťálově čistými jezery, vysokými horami a poklidným životem s úctou k tradicím, leží jen kousek od hranic s Českou republikou. Rozmanitost modrozelené krajiny se odráží v nabídce turistických tras a výletních cílů, které rozhodně stojí za návštěvu. My se s naší kamerou postupně vydáme do 6 regionů solné komory. Dnes vám ukážeme půvab jezera a městečka Wolfgangsee. Ticho a čas patří ke vzácnostem dnešních dnů. Obojí si lze dopřát při procházce městečkem svatý Wolfgang v oblasti solné komory. Pěší putování, ať už z důvodu touhy po dobrodružství nebo tradičního duchovního obrození, zažívá v sousedním Rakousku renesanci a vítá i poutníky ze zahraničí. Právě okolí jezera Wolfgangsee je jako stvořeno pro pěší turistiku. Na každý kopec v okolí vedou značené turistické trasy. Některé jsou jednoduché, jiné náročnější. Můžete se vypravit třeba na 3-hodinovou trasu na Schafberg nebo zvolit hodinovou trasu na Kalvárii. Podobných vrchů najdeme v okolí celou řadu. Především nádherná horská planina Postalm ve výšce 1100 metrů je skutečně turistickým rájem. Pokud by vás zajímalo, jak přišlo městečko ke svému názvu, prozradíme, že ho nezdědilo po skladateli Wolfgangu Amadeu Mozartovi, jak by se mohlo někomu zdát, ale po biskupovi Wolfgangu z Regensburgu, který tu podle legendy nechal v 10. století postavit první kostel. Ještě před vstupem do středověkého chrámu najdeme fontánu s vodou, o níž byli mnozí příchozí přesvědčeni, že je léčivá, a stala se tak cílem mnoha poutníků zblízka i z dalekého okolí. V kostele najdeme překrásný ze dřeva vyřezávaný oltář Michaela Pachera z roku 1471. Za zdobnou mříží se nachází i ono posvátné místo, kam podle legendy dopadla sekyra svatého Wolfganga. Místnost opředenou pověstí rozpoznáte i podle otvoru ve stropu kostela, ale pojďme si nejdříve celý příběh vyposlechnout. Svatý Wolfgang je spojen s nedalekou horou Falkenstein. Odtud vyhodil sekyru se slibem, že kam sekyrka dopadne, tam v daném místě nechá postavit kostel. Když se k místu dopadu vydal, z lesa se přikradla divná postava, kterou byl sám ďábel. Ten svatému Wolfgangu nabídl, že mu se stavbou pomůže a na oplátku si vezme první duši, která do kostela vstoupí. Ale když se v novém chrámu otevřely poprvé dveře, nestál v nich člověk, nýbrž vlk. Ďábel byl velmi rozmrzelý, musel se spokojit s duší zvířete a zlostí vylétl dírou ve stropě zpátky do pekla. Jezero Wolfgangsee je považováno za jedno z nejhezčích rakouských jezer vůbec. Vždyť i císař František Josef I. si tohle místo oblíbil a navštívil ho již v roce 1873. Na jeho počestu paroplavební společnost Wolfgangsee Schifffahrt provozuje zrekonstruovaný parník nesoucí jeho jméno. Ve své flotile pak má dalších 6 motorových lodí, kterými můžete poznávat jezero pohledem z paluby. V nadmořské výšce 548 metrů se o vodní plochu s rozlohou 12,5 km čtverečních dělí 3 města – Gilgen, Strobl a svatý Wolfgang. Lodí se můžete vydat třeba z Wolfgangsee do Stroblu, cesta trvá asi 15 minut. Do St. Gilgenu poplujete lehce přes půl hodiny. Vodní doprava tu funguje nejen od května do října, ale i během adventu nebo Velikonoc.
Pokud chcete zažít typickou atmosféru jezera Wolfgangsee, projděte se uličkami města a dopřejte si odpočinek třeba na houpacích lavicích s výhledy na jezero, které tuhle relaxační atmosféru skvěle doplňují. Za hezkého počasí byste neměli vynechat výlet na horu Schäferberg, kam vás do výšky 1782 metrů vyveze jedna z nejstarších ozubených lanovek. Starodávný červený vláček je oblíbenou atrakcí u návštěvníků všech věkových kategorií. Cesta trvá 40 minut a za tento čas zdolá výškový rozdíl 1190 metrů. Willkommen in St. Wolfgang. Vítejte v nové budově železniční dráhy, která byla vystavěna během 2 let a letos v březnu slavnostně otevřena. Celá dráha byla vybudována italskými staviteli k turistickým účelům a právě letos slavíme 130 let její existence. Oslavy se budou konat celý rok. Připravujeme koncerty, kulturní vystoupení, společenská setkání s osobnostmi regionu a další události. K provozu využíváme 2 pohony. Běžně používaný elektrický diesel a pak také parní pohon, který využíváme při zvláštních příležitostech. Princip ozubené kolejnice umožňuje překonat i více než 20% stoupání. Dechberoucí výhledy z vrcholu Schäferberg vám bohužel naše kamera tentokrát nesprostředkuje, neboť na Schäferbergu při našem natáčení panovala mlha a zatažená obloha, a tak jsme čas využili k plánování dalších výletů a cest. My se nacházíme v oblasti Wolfgangsee, což je západní část celé té solné komory s jezery a horami, a ta přiléhá, jsme ještě v Horním Rakousku, ale ona přiléhá již k spolkové zemi Salzbursko. A zhruba 50 km od nás je Salzburg. Takže je tu velmi příjemná nabídka pro hosty, kdy se kombinuje jízda vláčkem Schäferbergbahn, kde právě stojíme na vrcholu hory Schäferberg v 1800 metrech, jízda lodí po jezeře Wolfgangsee, vláček na pevnost Salzburgu, případně výtah nahoru Mönchsberg a návštěva historické vodárny v Salzburgu. Ta nabídka se jmenuje tedy 5 pokladů. Pro dospělého stojí ta kartička 80 euro. Je platná od dne zakoupení dalších 365 dní. Tudíž hosté možná z toho blízkého okolí, ale Česká republika je konec konců blízká, mohou využít tuto nabídku 365 dní v roce a rozložit si svoje výlety sem k nám. Při zpáteční cestě v nižší nadmořské výšce se už vláda slunce opět navrací a my vyrážíme tentokrát za gastronomickou turistikou. Jen v okolí jezera si pochutnáte na tradičních pokrmech ve více jak 200 restaurací a ochutnat či nakoupit regionální pochoutky můžete i v tradičních obchodech místních farmářů. Kolem malých penzionů a hospůdek a stejně tak i po městě i jeho okolí se můžete nechat povozit na střežení s vozkou, který vám cestou o městě něco zajímavého povypráví. Ostatně koňské povozy jsou turistickým lákadlem i v Monze, v dalším malebném městečku Solné komory. Do krajiny Měsíčního jezera se vypravíme zase za týden. V následujících minutách si s námi zajděte do plzeňské zoo, která je unikátní množstvím druhů chovaných zvířat. Už několikrát překonala rekord 500 000 návštěvníků ročně a aktuálně tu přibyl další moderní výběh. Zoologická zahrada v Plzni patří dnes ke špičce, jak v chovu a expozicích, tak i v botanice. Řadí se dokonce mezi 15 top turistických cílů České republiky. Modernizace probíhají prakticky neustále a novinkami se to tu jen hemží. Každý rok vymýšlíme nové a nové projekty do budoucna, 3, 4 i 5 projektů najednou.
a vždycky tak město 2-3 projekty podpoří, takže je to úžasný. Minimálně 2, 3 i 4 akce někdy ročně se podaří otevřít. Asi vůbec největší věc, co se tu povedla před asi 16 lety, byly africké a asijské expozice, ty žirafy, nosorožci. Sbírkou zvířat je plzeňská zoo naprosto ojedinělá. Je tu tak 1100-1150 druhů, mění se to den ze dne, a přes 7000 kusů zvířat, což je naprosto unikátní ve světě i v České republice. Pražská zoo má například 650 druhů zvířat, my téměř dvojnásobek, takže v tom je unikátnost. A další naprostá unikátnost je spojení s botanickou zahradou, kdy vlastně zoologická s botanickou ukazuje ty zoogeografické nebo zoofytogeografické oblasti Madagaskar, jižní Afriku, severní Ameriku a tak dále, Austrálii. Ta botanika patří do té zoologie, čili vlastně jsme jediná zoologická s botanickou v republice dohromady. Nejbližší je v Budapešti, podobná věc se organizuje teď v Ostravě nebo například ve Stuttgartu Wilhelma, zoologická s botanickou, takže v tom je ta absolutní unikátnost. Máme vlastně ve zpětné vazbě od návštěvníků, že se jim vlastně líbí to propojení botaniky, zoologie, i ty výběhy, že nejsou určeny pro jediný druh, ale pro celé společenstvo ze zdaného vlastně prostředí. Již dvakrát vlastně jsme dosáhli a přesáhli metu 500 000 návštěvníků. Některé druhy zvířat chovají v Plzni jako jediní na celém světě. Pseudocerastes urarachnoides, zmije pavoučí, kde jsme za 600 tisíc nedávno otevřeli expozici pro nejbizardnějšího, nejvzácnějšího, nejzajímavějšího plaza světa. Zmije z Iránu, která má na ocase pavouka, kterýho si vlastně dá před hlavu ta zmije, pohybuje s tím pavoukem, to jsou výrůstky na ocasu, vlastně přeměněný šupiny, a přiletí pták na toho pavouka a zmije ho má rovnou před hlavou a polkne ho. Absolutní unikátní adaptace u plazů. Teď intenzivně pracujeme na projektu Sloni na mži už asi 17 let a příští červenec bude hotový prováděcí projekt ke stavebnímu povolení a může se vlastně začít stavět. Bude to rozdělený na několik etap. Ve vnitřních expozicích zase probíhají další části projektu Stopy člověka v přírodě. Že jsme spojili etnografii toho člověka s tou zoologií a botanikou, a to je úplně to nejhezčí. Poslední kroky byly ten čínský domek tamhle nahoře v asijské zahradě, anebo berberský stavby, tarajská zahrada, berberský dům u nové expozice berberských lvů, kde mimochodem teďko máme asi 3 neděle stará 4 čata. Takže budeme mít 9 berberských lvů ve výběhu, to bude super. V těchto dnech zástupci zahrady slavnostně přestřihli pásku u nově zmodernizovaného výběhu šimpanzů. Společně s představiteli města, od nichž má zoo obrovskou podporu. Já jsem se s tím za celý svůj život ještě nesetkal, s takovou ohromnou podporou. Jsem tu 27 let ve funkci rostlináře, ale to je opravdu obdivuhodný a znovu děkuju už několikrát letos. Bez peněz by to samozřejmě nešlo. Naší plzeňskou zoologickou já miluji, je to největší atraktivita města Plzně. Myslím, že je velká atraktivita našeho regionu, takže zvu všechny i neplzeňáky, aby se přijeli podívat. Já jsem si ji nechal, protože k ní mám kladný vztah jako primátor vlastně pod sobou jako příspěvkovou organizaci, takže my jsme velkým donátorem, vlastně největším v regionu. Já myslím, že se tady lidé můžou přesvědčit o tom, že zoologickou pravidelně rozvíjíme. Je tady spousta nových projektů, stavíme pavilon pro guarezy, dnes jsme otevřeli pavilon pro šimpanze, kultivovali jsme vlastně veřejné prostranství nejenom pro samotnou zoologickou zvířátka, ale taky pro naši botanickou zahradu. Já jsem tady, myslím si, letošní sezonu po 10., po 20., po 30., já už tady nepočítám, já sem chodím velmi často, jednak si dávám pravidelné kávy a porady s panem ředitelem a jednak sem chodím jako návštěvník se svojí rodinou a mám to tady velmi rád. Je to tady relaxující vlastně prostředí a mě to nabíjí. Nový kabát výběhu šimpanzů učenlivých přišel na 7 milionů korun. Principem té modernizace bylo zejména teda prohloubení a rozšíření vodního příkopu, změna těch bezpečnostních prvků. Poprvé tady vlastně byla použita taková modernější forma ohradníku, umělé liány, které vlastně zamezují šplhání na ty vysoké stromy. Další ohradník se vlastně přesunul do vodního příkopu a je tam i skrytá síť, kdyby náhodou přece jenom šimpan zakopl nebo se dostal na kraj té vody, aby ho to zachytilo, aby se měl čeho držet a vylézt. No a vlastně v rámci té modernizace přibyly i nové prvky, jako jsou parkosy, jako jsou lana. Šimpanzi se vlastně mohou dostat i do většího prostoru. A zadní, nebo vlastně hraniční stěna byla vlastně doplněna uměleckou výmalbou, která připomíná africký deštný les. Šestičlenná plzeňská šimpanzí tlupa vzácného poddruhu Čego se brzy ještě rozroste.
Vlastně ještě na podzim přijede z Portugalska mladý 10letý samec, protože reagujeme na další požadavky pro chov šimpanzů, kde by v těch tlupách měly být 2 nebo i 3 nebo i více samců. No a další věc je, po čase čekáme mládě, či na samém sklonku roku by vlastně samice Mária, která patří k podruhu šimpanz Čego, měla mít mládě. O šimpanze se v Plzni chovatelé nejen starají a krmí je, ale zajišťují jim i správný rozvoj a pečují o to, aby se zvířata nenudila. Protože samozřejmě nemají ten prostor jako v přírodě, to ani není možný. A tak tím enrichmentem, tím zabavením, ať je to při krmení nebo při různých hrách, a různé prvky, tak se snažíme co nejvíc ty zvířata zabavit, rozptýlit, aby se chovali přirozeně. Ošetřovatel každý den dá krmení na různý místa, po každý na jiný. Ty šimpanzi se vypustí a prostě každý si chce urvat co největší kus žvance a musí hledat a prostě na hodinu se třeba zabaví. Nebo tam třeba mají takový prvek, tamhle vidíme ten umělej kámen s těma dírama, to je termitiště, dovnitř zají červy mouční nebo cvrčky. A šimpanzi musí najít klacík, napíchnout si toho cvrčka a to je samozřejmě pro ně lahůdka, už se zabaví zase na další hodinu nebo dvě. Jsou tam občas různé pletené koule, do kterých se dají dávat různé pochutiny. Chovatelé používají třeba i dřevěné špalíky, kde do navrtaných otvorů dávají rozinky. Je třeba prostě těm šimpanzům přinést i nějakou zábavu a i překvapivé nečekané impulzy. Mezi ty hlavní novinky se právě nyní řadí ta lana, která by je měla hodně zabavit a zaměstnat. Je to důležité i proto, že stejně tak jako lidé, jsou i lidoopy často náladoví. Choleričtí, agresivní a člověk je musí pochopit. Musí pochopit jejich řeč těla a musí pochopit jejich vlastně chov v té skupině. Nejdůležitější je zachovat tu jejich hierarchii, určitě se jakoby chovatel nemíchat nepřirozeně a zasahovat do jejich hierarchie. Šimpanz je pochopitelně zvíře extrémně inteligentní, tvrdí se, že se vlastně od nás liší jenom 2% vlastností. A ještě mohu se vrátit i k té rekonstrukci, v podstatě to pro ně byla jakási telenovela, byl to pro ně jako nekonečný 3měsíční seriál, kdy samozřejmě zvenkovní vlastně blokační klece pozorovali vlastně dělníky, stavební stroje a firmu. Naopak v novém výběhu teď můžeme my pozorovat šimpanze. A rozhodně je na co se koukat, zvláště například při komentovaném krmení, které probíhá i u ostatních druhů zvířat od dubna do října. Všichni se také těší, až začne mládě pandy vykukovat z úkrytu a že budou zanedlouho k vidění malá lvíčata. Z nejrůznějších akcí pro děti, které se pravidelně konají, pak nevynechejte listopadovou strašidelnou zoo. Na vrchu nedaleko Bakova nad Jizerou se tyčí zříceně na hradu Zvířetice. Přestože z bývalého hradu a pozdějšího zámku do dnešní doby vydržely jen zdi paláců, část věže a zbytky hradeb, návštěvníkům nabízí nezaměnitelnou atmosféru a také překrásný výhled do okolí. Zvířetice jsou zřícenina renesančního zámku, přestavěného z původního gotického hradu asi 2 kilometry jihozápadně od města Bakov nad Jizerou v nadmořské výšce 250 metrů. Hrad se nacházel na obchodní stezce, jeho cílem tak bylo vybírat mýtné. Probíhala tady vlastně obchodní stezka z Prahy do severních Čech, takže vůbec proto asi Zvířetice vznikly tady na té obchodní stezce, která se vynula vlastně tady přes obec Chudoplesy nedaleko přes vlastně brod, pozdější mosty a přívozy přes řeku Jizeru a probíhala tady kolem toho hradu Zvířetice, takže zřejmě to byl komerční hrad, vybíralo se tady mýto. Nejvýznamnějším majitelem zámku byla hrabinka Marie Eleonora, která převzala správu nad tímto panstvím po smrti svého muže ve svých 27 letech. Z dochovaných záznamů vyplývá, že se o zámek starala velmi dobře. Historické zmínky však vykreslují i v jiném světle. Takže třeba v účetní knize ze 17. století stojí, že u bakovského řezníka Krejbicha koupila husičky, které nechala pobíhat na zvířetickém nádvoří a v radosté kratochvíli se svým synem Arnoštem je honití ráčela a jimi hlavičky se bačetami sekati ráčela. Takže takto se bavilo panstvo v 17. století. Důležitým milníkem pro renesanční zámek byl rok 1720, kdy byl zachvácen požárem. Poté už nebyl opraven a nevyužitý postupně chátral. Slavíme tedy 300 let od
požáru zámku Zvířetice. Údajně to bylo 15. září, kdy do zámecké věže uhodil blesk a Zvířetice podlehly zničujícímu požáru. To nebylo úplně jakoby devastující požár, ale byla to asi taková symbolická tečka, že vlastně už nestálo za to hrabatům z Valdštejna, majitelům tehdejšího panství, se o to víceméně jakoby starat. Zřícenina je dobře viditelná od vlakového nádraží Bakov nad Jizerou, odkud vede cesta dlouhá necelý kilometr. Z nedaleké vesničky Podhradí vede krátké stoupání po modré turistické značce. Vstup na tuto chráněnou kulturní památku je zdarma. David Vilček, Televize Praha. A s putováním v regionech je to všechno. Příště se podíváme třeba na Žerotínský zámek.